Že na místo připravit. Pozor! Škoda, tady to bylo s prostříkem 20:38, ale my víme, že na levém to bylo o dost lepší, tam bylo 19:21, pěkný čas. No, vypadá to, že i tady se bude přispívat do kasičky. Uvidíme, kdo a kolik. Každopádně gratulujeme k tomu nástříku na levém a zapisujeme 20:38 pro Tomice a